Tak co, Pavle, jak se ti líbí? Líbí. Na tobě, Martine? Jo. Ještě nejsme ani v 3000 metrech. Už asi jo. Kolik času budeme? Myslíš? Už asi jo, tak nám to bude ještě poslední 200 metrů, víš? I'm not sure I'm English. Where are you from? Thank you.
But they also said it. Tudle jo, bereme jo, no. Ta naše. To vždycky já nesnáším, ty vole. A trupa, že ty vždy zvídej sami, ty vole. To mě nevadí, aspoň bude vánek. Vánek, po... Že se tu čurám. Tak, připravit. Jo, já vlastně sedím k tomu zádama. Pozor. A krás odpál. Už ty vole, odpál. Uf, jo. To je to automat, to je dobrý. Tak hele, adie, jedeme na Matterhorn. Na Cobrové, uiiiiiii. Wow, to prdala. Jedem. Ty vole, to je výtah. Ty vole. Já se na lečaně dívám. Ale musíte čekovat ty zastávky. Abychom mě přijeli, víš? O. A co se stalo, když jsme přijeli, si musíme až nahoru. Co se stalo, když jsme přijeli, jeli zase dolů. Asi jo. Asi jo. Ty vole. No, ale tak to je bomba. O, to je hodná bomba. Ty vole. Vole, já to nesnáším, vole. To se zvíším. Jsou ty zde nový plánovaný vejlety. Tyjo, to je vejška. Já příště letím do Řecka. To je vejška. Já koře, vole. To musíme natočit, to je vejška jako svině nahoru. Ty vole. To byla kam předehrovat to. Tam to byly domů. Nikdo nevystoupil, že jo? Kupa divu. To je to v pohodě. Ani nepřistoupil. Nejde, ale hlavně. Tak ono zřejmě tady to má vždycky nějaký čas, kdyby náhodou. Připrav se. Ne, ale že nikdo za náma nesedí v těch kabinách. Jedem bez dobře. Tak řekně, to je co hezkýho do tý tmy. Do tý bílý tmy, krásný. Do tý bílý tmy. Že nevím, jestli je lepší černá tma nebo bílá tmy. Ale zase nějaká zastávka, ale tady asi nepřestoupíme. Co myslíš? No, tady se to bude, tady se to otáčí, tady to nepřestoupí. Tady jo, tady výstup, ale. Tady na, naše. Tohle. Otevřít. A už se to nezavřelo, vole, čurác. No, zrý, a tady. Když tady je konec zástup ještě. A není úniku. Tak si vem tabletku. Na furáž. To nikdo nejede, ty vole. No, ale to drahý. Nevím, jestli ten lístek je nějak časem omezený. Já jsem že asi ne. Kdyby se třeba nechalo, kdyby se nechalo vystoupit třeba na té předposlední stanici, něco tady pofotit a pak je to zdál nahoru. No, vlastně si. To není časové omezení, ne? To je asi na celý den. Nehejbejte s tím, kurva. Tam stejně budeš mít hovno fotky přes tu šňůru, ne? Na to natáčím, a... Šňůru to je tak pomocí, že?
jsem to věděl. Asi teče furt ta řeka, ty vole. No, pod námi je řeka tady. Ale to je ta modrá asi pořád. Ty vole. No ale já nevidím, že by dál něco pokračoval, no, že by kratší vystoupil. To je výstup, no. Daj. Mně to nejde, ty vole. Yeah. No tak jeď. Ty vole. Ty vole.
stabilita není ono. Cina. Přecházíme po druhé, upatří most, dílka 90, ne, hloubka 90 cm, jaký 90, hloubka 90 metrů a dílka mostu je 100 metrů. Ale tam je taky někdo stoupa. To jdou pěšky na ten švarce. Ale víš co, ale jako co tam chtějí dokázat, oni tam vystoupí, budou 3 hodiny na tu chatu. No nejlepě tam prostě spali, tak nějaké to ještě stihli. To jo. Ale nevím, že zase tam nahoru jedu pozdě. Horská. No, asi. Jo, Jimmy, nadrž. Už se vracíme. Může přijít. Já bych tady nechtěl zažít ty balonce v mozku. Tohle takovýhle vejce. Byly i horší vejce. Ty a teď to bude zase, ale. Já už je to nějak prdele. Tak umělám, už jako... Zde už je spokojený. Zde je spokojený, že viděl Matterhorn a mu stačí. Už mě to je, už mě to je asi fuk, ty jo. No koukám. Když to s mnou s ránem. No, sice jsem teď dlouho nepojedu, ale už mi to fuk. Pro porovnání s ránem to je teda... Protože jsem nevěděl, co jako od toho čekat. No je, jasně, že to v pohodě, že zpátky už víš. To je, když vidíš ten šup, ty vole, když jedeš nahoru, co no. Máš jako vyjet, tak... Teď to bude to vtipná zastávka, ale půle nebudu, nám to musím lajčknout. Když tak to má tu budku prostě, která jako, nevěřím tomu, že na někdo jiný nastupuje. No a co tam je? Dnešním ránem připadlo hromadu sněhu.
hasl mi zopěl, ale to nevím, že z nějaké mě. Sněžilo. Třeba dny, třeba tady vločka. Ani vločka a teď? Teď tu máme takových zatím pět, ale bude to víc. To mám trošku zimní vantr. Zimní vantr, jo. Pavle, jak se těšíš? No, jsem nějak kapnutý. Jdeme dlouhým tunelem, ty vole, ale jsme na konci. Jo, tak naděje. Jdi za svojí naději. Ale je to nekonečný. Co
Ale nebudeš fotit? Já to kašleš, to se to nelíbí. Terka? Trochu. Cházejí ti baterky, kamarád. Ne, budu baterky.
Jaké jsou pocity, pánové? Je trochu přijde. Decentně. Je taková přiháňka. A hlavně tě trvále 20. Dneska den odjezdu. Vypadá jako den příjezdu. Jak hodnotíte Landr? Jak hodnotíte Landr? No, to je to lesklý. To je ten konec téma křátky.